Čau lidi, vítám se dalšího Let's Play ze hry Emporia. A dneska tu prostě jdeme hrát Emporio. Když se tu hru o někde znáte, tak mi to napište do komentářů, já se to najdu. A najdu váš kanál, dám vám když tak odběr. Já tady v tom videu můžu udělat nějakou soutěž, takže úplně extra brutál soutěž. Ale úplně extra brutál soutěž. Jedná se o tu soutěž, že vlastně vy mi napíšete do komentářů. Myslím, že byste chtěli jakože... No, víte co, takže převezmi. Dovednost, takže vezmu sem... Válečník. Výsosti, musíme si pospíšit s novýma jednotkami. Potřebujeme suroviny, které naleznou na mapě v kempech. Takže... V kempech, jo, říkáte, takže musíme na mapu. A vy se tím už... Jo, tady to tam vedlo. Pane, tý vojáci jsou připraveni. Označ kemp a dej povel na útok. Takže dáme tady ten kemp. A povel na útok. Max. Útok. Tak. Přidružujeme se pomalu k ním, jak můžete vidět lidičky. Kdyby ta hra se jmenovala Emporia, a můžete vidět nahoře na tou 60. Bojuj. Tak. Vítězství je nás. Tak, převezme dovednost. Dovednost, jo. Tak já budu válečník. Teď jsem zaznal tohle bodku, tohle chápu. Tak kam kliknout teď. Křížkuju, tady. Město. Hardcore, tak, vylepšit, dokončit. Musíme nabrat na síle, splnit těhle úkoly, snad bude silnej v té hře. Tak. To mám. Tak, jsem. Zrovna to jsem přečetl. A next. Pane, tví vojáci jsou připraveni. Jo, tak povolná útok zase mám. Takže jdeme až sem. Tak, jdeme to trošku. Sem. Tak dáme to sem. A max auto, tak. Trošku docela chápu, snad tomu přijdu na klub, protože je to docela daleko a my se k ním blížíme. Každopádně vyřežu nějakého hero. Na Davida si přiblížíme někdy trošku později. No pítěsík. Když jste se ptali, že to prostě na vyspětý video není video, je to z toho důvodu, že jsem na mě vir, při ním byl špatně a navíc jsem to nastíhal, bo jsem unavený a měl a neměl jsem čas, takhle bych to taky měl zjednodušený. Jako zjednodušený, že jakože nekecám, ale to vážně pravda. Takže jsem vyhrál a hráč tomu se Black Alliance a rasa trpaslík. Takže já jsem trpaslík, chtěl jsem mít takže lepší. Takže stádium jsem měl mít lepší, ale tak jako na rabího bychom mohli. Asi ne, na rabího ještě ne. Tak sem. Tak. A jdem do města. Tak. Tohle vylepšit. Dokončit. Tak. Převezmi. Otevřít ulici. To mi tam někdo bude brutálně všechno skáče. Tak. Víš, co s tím musím... Jo, chápu. Takže mapa, next. Pane, tví vojáci jsou připravení. Označkem. Tady. Jiskyně, ne. Jiskyně loupežníků, 11. Až by tam zautočil na jiskyně loupežníků, se mě neporazej. Tak, jdem na to. Tom Srbek bojuje za svou smrt a za svou činnost. Poraž je, tak jdeme do nich.
teď? Tak, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, vítězství! Ztráty minus 7 bod, 33 odměn, 475 peněz do schování. Takže jo, lidičky, to by bylo všechno z tohoto kratšího videa. Doufám, že jste se tady jako užili. Když jste to víc takovýhle videí z Emporej, tak mi napište do komentářů. Já se dostávám a čau čau.